Parádní nabíjení z 230 V zásuvky v Ústí nad Labem v patrových garážích u Mariánské Skály, kde parkují třeba lidi, kteří jedou vlakem do Prahy do práce, nebo tady pracují v centru Ústí a parkují tady celý den, tak si tady můžou takhle jednoduše nabít za 5 korun kWh, takže super cena právě díky těm nízkým nákladům, že se nemusela tady budovat nějaká nákladná infrastruktura. Takhle si představuju, že by mělo být nabíjení ve městech. Samozřejmě i varianta Wallbox, ten tady se chystá, ale ten už pochopitelně nebude za 5 korun, ten už bude za víc. Můžete si jednoduše podívat, kolik zaplatíte, takže naskenujete si NFC čip a krásně vidíte tady cenu. Je to pochopitelně výkonem 3 kW, je to běžná palubní nabíječka, je teda přenosná, kterou najdete téměř v každém elektromobilu. Nemusíte to nějak složitě pouštět, prostě je tam pořád proud, takže žádná autorizace, je to rychlý, když pospícháte do práce, píchnete to tam a máte nabito za super cenu pro lidi třeba, kteří bydlí v paneláku a pracují ve městě, ideální. Můžete pochopitelně i tady naskenovat QR kód, tady jednoduchý návod, ale opravdu nic složitýho, jenom to tam píchnete, nabíjíte, když odcházíte, naskenujete QR kód a zaplatíte. Je tady asi 6 způsobů platby. Pro nějaký chytráky, kteří by chtěli odjet bez placení, tak pochopitelně tady je kamera, takže velmi rychle se na policii ověří majitel vozu a bude se to vymáhat s nějakým příslušenstvím, ale věřím, že se to dít nebude, takže super řešení, jak zajistit jednoduché nabíjení ve městech, kde se parkuje dlouhé hodiny. Pochopitelně, kde pro turisty je lepší Wallbox nebo nějaká rychlonabíječka, ale tady, kde se stojí většinou dlouho, je to pochopitelně spoplatněný, hodina je tuším zdarma, ale je to tady obsazený přes den, parkuje se tady většinou celý den. Vedle tady pak ještě pečovatelská služba Ústí nad Labem, která má Dongfengy. Tady koukám, je Renault a ty taky nabíjejí tady z 230 V zásuvek, protože kdyby se tady měla dělat nějaká nákladná infrastruktura, tak by to stálo spoustu peněz, takže tady boxíky na nabíjecí kabely, taky se zásuvkama. Super jednoduché řešení. Pochopitelně to za čas skončí wallboxama, ale třeba tady pro ty pečovatelské služby, pro ty auta to není potřeba, protože ty celý den jezdí a pak přijedou sem a někdy ve 4 hodiny to tady zaparkujou a stojí tady zase až do druhé dne do rána. Tak je tady zbytečný sem dávat drahý wallboxy, který to auto nabijou někde za 4-5 hodin, protože se to krásně může nabít za celou noc.